Třeba že roční období k tomu zrovna nevybízí, je milé být přivítán po hostině. A navíc v kraji, jehož příroda je leckde dosud malebně neporušená. Kdeže to je? Mnohý z nás by byl asi přiveden do rozpaku, kdyby měl bez dlouhého přemýšlení na mapě najít Nejdek. Město Nejdek má asi 10 000 obyvatel. Má 5 mateřských škol, 2 základní, 1 učňovskou a 1 zvláštní školu. Má několik restaurací a hotelů. Nejhezčí výhled je restaurace Krásná vyhlídka. A ještě mnoho dalších docela pěkných pohledů tu můžeme najít. Zdá se, že v Nejdku měli architekti výjimečně šťastnou ruku při zasazování nových sídlišť do krajiny. O životě vzorného pohraničního města a jeho obyvatel podává pravidelně svědectví kulturně společenský měsíčník Nejdecký zpravodaj. Na rozšířeném zasedání městského národního výboru skládají slib nově zvolení poslanci. 60 poslanců a 25 občanských výborů se zasluhuje o to, aby volební program 7. pětiletky mohl počítat s důvěrou občanů i organizací. Celkový plán v roce 1981 činil 2 708 000 korun. Rozdíl pouze 200 000 korun. Co se zvelebování životního prostředí ve městě týče, jenom 3 příklady z uplynulého období. Byla vybudována nová benzínová pumpa. Otevřen nový, moderní obchodní dům. Postaveno pěkné autobusové nádraží. V blízkosti Nejdku je vesnice Rudná. Já tam bydlím, dojíždím každý den do školy autobusem. Jsou 4 hodiny 40 minut ráno, 20 stupňů pod nulou. Pro nejdecké řidiče autobusů začíná všední pracovní den. Tak se mi z toho hulí až bramboračky, člověče, podívej se. Co to zase je? To asi někde nějaká hadice. A není to věru maličkost bezpečně a včas převést stovky lidí po zasněžených horských silničkách. Dobrý den. Zdar to nikoho. Kolik jste tady měli stupňů? Kolik jste tady měli stupňů? To je stejně krutý, ale 19, to už je krutý, 19 stupňů. Nejdek je městem průmyslu. Kdysi se v okolí těžily rudy, vznikly tu slévárny železa, strojírna a především velká textilka. Největší továrna v Nejdku je přádelna Česané příze. Přádelně Česané příze se vyrábí příze. Už v minulém století byla nejdecká česárna vlny jednou z největších v Evropě. Dnešní přádelna má 1700 zaměstnanců, převážně žen. Zpracovává se zde jak vlna, tak polyesterové vlákno. Po nedávné rekonstrukci a modernizaci závodu došlo ke zvýšení výroby. Značná část je určena pro export. Jen roční výroba ručně pletacích přízí by na délku obtočila zeměkouli 150krát. Vážení hosté, vážený pane Tcháne, vážená slečno nevěsto, vážení příbuzní. Ale nejen prací živ je člověk. V Nejdku to konkrétně znamená, že závodní klub pracujících například se skupuje ochotníky v divadelním souboru Jirásek. Máš dvě paralaxy, jednu ze zhora a ještě ze strany, protože máš objektiv tady, ten, který snímá.
že poskytuje prostředky aktivně se rozvíjejícímu klubu amatérských filmařů, mimochodem jedinému na okrese, že podporuje kroužky fotografů, hudebníků, filatelistů a tak dále. Navzdory tomu, že tady v pohraničí je nabídka 5 či 6 televizních programů na zabití dlouhé chvíle, rozvíjí se zde pestrá a bohatá zájmová činnost pracujících. Vážená slečno nevěsto. Pano nevěsto, u nás, pane plukovníku, se říká nevěstě, pano! Lidi, držte mě, já ho praštím. On je plukovník, on tady zastupuje celou armádu, on tedy musí nejlíp vědět, jestli... Nejličtí ochotníci jezdí se svými představeními i za hranice okresu. Po úspěchu Slaměného klobouku chystají k roku Českého divadla nového Klicmeru. Boben musí víc sledovat akci, která se tady děje. To za prvý. Helenka, nechoď pořád takhle, když tak znám nějak upravuj nebo opravuj nebo co já vím. Tak tady to bylo dobrý a teď po tyhle ty chvíle, kdy on vyleze nahoru a bude mluvit... Nejdecko leží sice v blízkosti severočeské uhelné pánve a kombinátu Vřesová, ale díky převládajícím severozápadním větrům nejsou zde škody způsobované exhalacemi tak drastické jako jinde v Krušnohoří. Alespoň zatím. Průmyslová oblast má tady své bezprostřední přírodní zázemí. Současný člověk ovšem už chápe svůj vztah k přírodě spíše zprostředkovaně. Horské chalupy v okolních vesnicích slouží převážně k oddechu lidí z města. Jen málo se najde mezi mladými těch, kdož drsné horské idyle dávají přednost před komfortem panelových sídlišť. Časy se mění, býval to chudý kraj. Domácká výroba, knoflíkářství, krajkářství a paličkování, práce v lese. Okolí Nejtku je mnoho jehličnatých a listnatých stromů. Práce v lese je stále těžká a nebezpečná, ale tady už platí beze zbytku. Člověk přenechal dřinu strojům. Nejdek je lesy doslova obklopen a polesí Horní Blatná patří k největším v republice. Každý rok se zde v průměru vytěží 115 000 krychlových metrů dřeva. Den končí, nejdeckým zdravotníkům začíná noční služba. CCZ 74 56 slyší, přepínám. Máme návštěvu v Horní Blatný. Je to rekreační chata po notací cukrových závodů. Je to pod chatou porcelánky, mají tam nemocní děti. Jen. No jo, ale kde to je? A to je u silnice nebo až dole v tom lese? No je to asi v lese. Jen. No jo, tak si zapochodujem, budem dělat světlušky. Tak, my tam jedem nahoru, konec. Po takovýchto silničkách najezdí sanitky nejdecké polikliniky každý měsíc na 16 000 kilometrů. Je to sice odlehlý kout, ale vlak sem jezdí už přes 100 roků a Nejdecko stojí za návštěvu. Mohou to potvrdit i stovky dětí z Prahy a jiných měst, které sem každý rok přijíždějí na lyžařské kurzy a na školu v přírodě. I mnozí další návštěvníci tohoto půvabného koutu naší vlasti.